Aktuální vydání Kopřivnického magazínu právě končí. Připomenu, že po závěrečné znělce následují na našem kanálu textové informace ve videotextu a upoutávky na pořady, které můžete sledovat díky naší nabídce KTK Digi. Reportáže můžete zhlédnout na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz nebo prostřednictvím účtu na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete na naší facebookové stránce, Instagramu, případně twitterovém účtu. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání od 17. září od 16 hodin. Mějte se co nejlépe a těším se na viděnou opět příště u dalších pořadů nebo při natáčení akcí v našem městě.